To je pus. Jsem celá roztrhaná. To je pus. Pojď, makej. Já už nechci! Musíš mi pomoct, já nemůžu! Drž ho, pořádně ho drž. Já držím! Tak makej. Kdyby to viděli naši! Nikdo se nedívá, pojď. Já vím! Pane Bože! Já už nemůžu! Jsem celá roztrhaná! To je pus! To držím! Drž ho pevně. Tak pojď. Drž ho. On to nenetahej! Jsem celá zepřená. Ty vole! Jsem celá roztrhaná. Drž pevně. Horolezectví zaujímá i mezi adrenalinovými sporty naprosto výjimečné postavení. A není to pouze závislost na adrenalinu či endorfinech, která přitahuje stále více příznivců. Je zde jeden aspekt, který nemá u jiného sportu obdoby. Aspekt přátelství. Přátelství na laně. Lano je poutem, které pojí lezce do kompaktního celku. Do celku, kdy se jeden může 100% spolehnout na druhého. Drž! Jo, držím pevně! Jako téměř každý rok jsme na festival horolezeckých filmů do Teplic nad Metují dorazili včas. Starosti běžných dní jsme nechali daleko doma a s myslí lehkou jak pápeří pampelišek jsme vstoupili do známého kinosálu a s drobným rozechvením jsme očekávali lavinu krásných filmů a 4 dny naprosté svobody bez nejmenšího náznaku jakýchkoliv povinností. U dveří jsme pozdravili Marušku a vesele mávali na ředitelku zdejšího festivalu na Mášu Jirmanovou. Předpokládali jsme, že se k nám nadšeně vrhne a zulíbá naše neholené tváře. To, že se setkání obešlo bez politků, nevěstilo nic dobrého. Její první věty nás dokonale vyděsily. Potřebovala bych natočit dokument o festivalu. Spoléháme s paní starostkou na vás. S těmito slovy zmizela. Nezmohli jsme se na jediné slovo odporu. Tak, a bylo po svobodě. A to jsme ještě netušili, že 10 let po revoluci bude naše snaha o pravdivý dokument brutálně cenzurována a svoboda projevu bude zadupána do bahna nudy již na samém rozpuku tvůrčích aktivit. Hele, tam by asi bylo nejlepší nějak globálu postihnout vůbec tu atmosféru celého toho festivalu. No, určitě. To dát nebude, to tam nebude, nemůže to tam vést. Nebo aspoň tu atmosféru v sále, ne? Jo, co by tam mělo být? To dát nebude, to tam nebude, nemůže to tam vést. Aspoň by tam měli být ten úvod, soutěže, No to určitě. vyhlášení. No, to je jasné. To dát nebude, to tam nebude, nemůže to tam vést. Tak pak už tady jedině ty lesce na Chrámovkách. No jo, tam byly dobrý záměry. To dát nebude, to tam nebude, nemůže to tam vést. No, tak to už tam teda pak zbydou naprostý hovadiny. Podejď. Tak to tam máme rád teda vás. Podejď.
Ono se řekne, ne, to tam nebude, to tam nemůže být, natočte hovadiny. O čem pak ale takový dokument má být? Jediné téma, které nám nebylo zcenzurováno, a to především proto, že jsme ho až do posledního okamžiku přísně tajili, bylo návštěvníci festivalu. Nenápadně jsme se rozptýlili do davu a nikým nepoznaní jsme i za cenu ústrků a nepochopení zahájili natáčení. Před kamerou nám dobrovolně defilovali desítky krásných děvčat, ale nám šlo především o typického návštěvníka, o omšelého horolezce. První dny jsme se domnívali, že je to neskutečně plachý tvor, neb z 15 hodin natočeného materiálu nebyl omšelý horolezec ani na jediném snímku. Horolezců jsme však měli natočených dost. A tak jsme dospěli k pozoruhodnému závěru. Omšelý horolezec již neexistuje. Horolezce je však možno bezpečně rozstřídit do několika základních skupin. Dneska snad něco bude. Posledně nebylo vůbec nic. By se mohlo urodit. Hele, máme kliku. A moc mu to nejde, moc mu to nejde. No jo. Tak pojď, vyndej to. Až poplatní tu svojí. Jo, jasně, no to je ona, to je ta moje. Nepáč, prostě bez uzle dneska nikam nedojdeš. Jo. Jo, co tam Takhle to dělá? tady není. Měl by tam dát skobu, ne? Skobu. Uzel! Vem to zleva tu spáru. Ale uzel, Ale prosím tě, uzel, ty ho budeš radit. Uzel, jaký uzel? Zleva to vem. Já lezu velmi dobře. Lehký cesty, ale velmi dobře. Ale zleva to má vzít. Vždycky s uzlem. Vždycky Ne, s pár uzlem. zleva. Vem to zleva. On to nebere. Kurva jak? Zleva! Uzel! Měl jít zleva. Ale Zleva měl jít, prosím tě. Uzel je základ všeho. Měl jít zleva, podívej se V nahoru. životě jsi nebyl v díře. Pojď se tam Do nahoru, díry já se zásadně tě uzel. nepodíváš, podívej se. Tak se koukni, jak to zase dopadlo. Jako vždycky, no. Uzel. Pokolikátý už to dneska bylo, když jsem říkal, že máš doleva, no. To už je dneska třetí. Uzel, klasicky. Doleva to mělo být. Pojď prosím tě, kde zase hledat další? Dáme jsou další skály, Kde tady hledat ještě někdo další? bude. Doleva to mělo být, A jestli teď neudělá uzel, tak už je opravdu... Tak co? Je tuhej. Tak vemte karabiny a jdem. Mami, dáme ještě domů. Tohle si vezmeme domů, tu svátáme. Mami. Ano. Jak je to? To nemožný. Přines to. Jak je to možný? Takový krásný tělo takhle blbě leze. Ty vole, káplo na mě. Jak je ten fakt, jo? No to se nedá líst, ty mechy. Ale ono fakt prší. Prší, nemusíme tam, jo! Normálně jsme byli loni v Himaláji, lezli jsme na K2, no to bylo šílený. Ježiš, tohle je pěkná skála. Tohleto Bčko normálně, to bych si šlehnul. Tohleto. Tohleto, To v je pohodě, pěkně to normálně těžký, lezem. Pěkně těžký takový sokolíky. Ne, v pohodě, normálně, Tak jestli chceš, tak já ti odjistím. no, tak je to těžký dost teda, jako, nevím, no. Neboj, budu jistit bedlivě. No, myslíš? Tak. Tak já jdu na to teda. Tak jdu na to. A teď se ten monstrum povolí jako svině.
Tady mám díru, zaplať vrtulník. To se začíná. Šílený, to mě máma... Jablko na straně jedné a horolezec na straně druhé se vzájemně pohybují po vývojové spirále proti sobě. Viď? Příklad. Vyzrálé jablko padne. Vyzrálý horolezec nepadne. Nevyzrálé jablko padne je výjimečně. Nevyzrálý horolezec padne. To je pravda. Z vlastní zkušenosti vím, že mladoučké jablíčko se jíst nedá, kdežto mladoučký horolezec je k nakousnutí. Jo. No, nejde to. Já se na to... Tak blít? Či neblít? Co to je? Jak můžu líst, že ani flašku nepovolím. Máš rozum? Tady mám od 52. pytel. Tak proto vás strudy nechala. Baba. A kde vy máte pytel? Ale ještě mě to leze. Tady mám taky pytel. Kde? Tady. Všichni z dříve zmíněných typů lezců mají však jedno společné. Nakonec se všichni sejdou na festivalu. Frajer se objímá s bázlivcem, filozof s úsměvem cintá pivo na hlavu extrémisty a všem je dobře. Tady jsou si rovni. Liší se pouze v použitém dopravním prostředku. Stop.
Mnichov Hradiště Info, Otto Karel, Cyril Urban Rudolf 17, 40 minut, VFR bez plánu, filmový festival Teplice nad Vltavou. Po 361 den v roce jsou Teplice nad Vltavou klidným, příjemným místem, jehož poklid ruší pouze každé sudé pondělí pošťák a případně následný rachot otevírané obálky. Občas nad stichlou návsí třepotavě přiletí motýl a vyplaší dalšího, tentokrát spícího motýla. A když ti dva motýly společně přelétají nad městem, všichni se zastavují, zacpávají si uši a pohoršeně hledí k nebi. Po zbytek roku se ale toto poklidné město mění na centrum mumraje, chaosu a zmatku, čímž je korunována celoroční snaha pořadatelů. V oblacích prachu se potásí stovky příznivců filmu a přírody. Pivo teče proudem, roztáčí se horská kola a lezci nastupují do umělé stěny na vypuštěném koupališti. Ano, festival je tu. To, že se přijde veselit hromada lidí, ještě v podstatě nic neznamená. Dokud se jim neřekne teď, nemůže být o festivalu ani řeč. Dobře zahájit festival není věc právě jednoduchá. Ti poctivější donekonečna memorují správné formulace, zatímco jiní se snaží vyhnout velkému učení jednoduchými, výstižnými, krátkými větami. Já porodím asi 35 let. Nejdříve vás všechny vítám. Stále tam nemůžu přemluvit ty správné a kompetentní lidi. Bylo to, jim si prostě bávím, tudí na to brdáme. Ne, tak té skále tady neviděl, ale strašně ho to zajímá. Dobrý večer. Takže ceny jsou lepší, závody jsou lepší, závodníci se snaží, aby byli ještě lepší. Tíha zahájení nakonec opět končí na bedrech paní starostky. Ale věřte, že se budeme snažit dělat všechno tak, jak nejlépe umíme. Pak se již festival může rozjet naplno. Lidé se koukají na filmy, prohlížejí fotografie a ti méně posední se pouští do lítých bojů na horských kolech a v alpinatlonu. Alpinatlon je sportem pro celé muže a celé ženy s drobnou fyzickou úchylkou, takzvanou hyperneposedností. Celou dobu našeho natáčení jsme se snažili rozlousknout záhadu, proč hnedle zpočátku nám byl cenzurou vymezen tak malý prostor k činnosti. Vše nasvědčovalo tomu, že není něco v pořádku. Zaregistrovali jsme potutelné šuškání porodců za zavřenými dveřmi a záhada začala nabírat zřetelnějších kontur. Pravděpodobně již dopředu byly stanoveny ceny za hlavní filmové kategorie i alpinatlon. V podezření nás utvrdilo i vítězství Tomáše Čady v alpinatlonu, jinak hlavního organizátora téže disciplíny. Více se nám však bohužel nepodařilo prokázat. Kdo ví, jak to všechno vlastně bylo. Již v pátek se zdálo, že mumraj dávno dosáhl absolutního vrcholu, ale jak šel čas, přicházeli stále noví a noví lidé. Si takhle jedu jednou do Teplic, co nevidím, vidí nějak o moc víc. Očekával jsem tu krásný klídeček a teď si připadám jak cíplej slaneček. Hej, hej, je tu pesťák filmovej. Koukám malým pulvy na ty chaosy, všichni tlačej pořád něco do pusy. Rozšlapali mě tu jako kus hadru, že jsem radši nejel šplhat do jádru. Hej, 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 je tu pesťák filmovej. Na skály filmy chlastačka $100 a tak pořád dokola. 4 dny to není možný vydržet, ledviny mi potom svrtnou jako led. Hej, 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 je tu pesťák filmovej. Už mě to tady nebaví, odjedu se trochu mrknout na skály. Zkouším pěsti sokoly a šapičku, a pak jsem na kámoše hodil metličku. Hej, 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 je tu pesťák filmovej. Skály filmy chlastačka $100 a tak pořád dokola. Skály filmy chlastačka $100 a tak pořád dokola. Hej, hej, je tu pesťák filmovej.
hej, je tu festák filmovej. Špatně se ti dýše, že jo, Jirko? Rafni kruh a seš výše jako Pírko. Máš za gumovky, Zbíšo? Leze Zbyšek na žabu, hraje s Janou na babu. S gumovkama se to šlape, jak ty ale lezeš, chlape. Zkouší Jana žabu taky, avšak leze z rozpaky. Nakonec pak silou kance nedá spáře žádné šance. V polovině cesty jaksi, kde mám svaly, kde mám flaxy. Magi zůstalo a dole, proč si mě sem tahal, Zbyšku? Leze Milan bumerang, leze jako tank, před nežerkou, před děvčaty, nechce třísnit krví šaty, cestou hore piklikuje, však on to nějak spitlikuje, ale co to, Milan letí, z hůry na nás padá smetí. Byl to jenom špatný šprým, Milan stále hraje prim, i když málem svého druha procedil krz oko kruha. Od slavnostního okamžiku zahájení festivalu uplynulo zhruba 248 482 vteřiny a z pódia se ozvalo smutné: tak to je konec, tak to je konec. Vážení diváci, vážená poroto, přiblížila se chvíle rozloučení. Program je u konce. Byly předány ceny, promítnuty vítězné filmy a pak už byl opravdu konec. A tak se lidi sebrali a letěli domů. Teplicko-nadmetujské letiště si prožilo opravdu rušné odpoledne. Sváří světáka čtýden neholenou, bez manžet, bez lakýrek a bez fraku. Sváří světáka čtýden neholenou, bez manžet, bez lakýrek a bez fraku. A třeba po svých, anebo po kolenou, tak čau na příštím festiáku.